Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slovou akci na Battle Pass a Pointsback akci. Od 1. do 24. března máte možnost využít 30% slevový kupon při nákupu Battle Passu. Navíc 10% z ceny nákupu se vám vrátí do vašeho balancu v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se 1 k 1 vaší lokální měně. Pro více informací, případně pomoc, navštivte support Discord, který naleznete v popisu videa. Tam také naleznete vše potřebné informace o akci. Děkuji Evgelery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. A já jsem se vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na Turnwagna, což je úplně nový stroj, který se teďka objevil v bednách. A samozřejmě jste se mě hodně ptali na ten stroj, musí na něj být videjko, takže tady ho máme. Tak no takhle ještě na začátku, uh, někde ke konci tady toho videjka, tak si vyhlásíme giveaway o pět Battle Passů na tady tuto tu season. To znamená o tady tenhle ten, uh, březnový Battle Pass uh, s tím pan Longem. Takže dokoukejte videjko a pak poaxploňte to, co se po vás bude chtít a třeba se na vás usně štěstí a vyhráte Battle Pass. Tak jo, jdeme na to. Uh, Tornvagn osmičková, švédská hevina. Tohle uh, ten stroj je velmi kontroverzní, byl kontroverzní i na PC vodku, je úplně stejně kontroverzní na Blitzu. Uh, jde prostě o to, že mimo to, že je teda v bednách, uh, drahých bednách, uh, 5% drop chance, tak tenhle ten tank je de facto o jedný jediný věci, jakože fakt, fakt o úplně jední jediný věci, a to je armor. Uh, Za prvý ten tank má celkem takhle komický vzhled zepředu, v garáži se na to můžeme podívat. Uh, trošku to připomíná koncepta, věž koncepta, ale uh, jinak. Uh, no, projedeme si to. Pancíř tady toho stroje. Na věži 550, 400, 300, 270, 290, 300. Kolem mantletu 270 na nejslabším místě. Kopulka není. Uh, rád bych podotkl, že se jedná o osmičkovej prémiák, jo. Osmičkový. Takže uh, věž, neprobitelná. Máte 10 stupňů deprese, když jste v perfektním haldownu, tak vám <laughs> prostě kouká takhle tohleto. Jako, <laughs> to vpadá za první hrozně komicky, za druhý je to hrozně smutný. Představte si, že prostě, nevím, si expíte nějakého svého kometa, nebo T43, nebo něco. potkáte prostě tady tohleto. No tak můžete jako vzít svůj tančík, otočit a je prostě pryč. Uh, protože i kdybyste třeba nabili goldy, a ten tornvák nebyl v hulldownu, tak i ten spodek je velmi velmi silný. Ta vana, jako ta úplně dole tady ta vana, tak má 120, což je samozřejmě slabý, to je probiteln uh, pro drtivou většinu tanků, ale vrchní plát 260 a tadyhle ten vršek to tanku je pod takovým šíleným úhlem, že ačkoliv tam není moc nominální pancíř, tak ten efektivní tam je strašně strašně moc obrovský. Uh, jak jde counterovat uh, Tornwagen, tak na facehack, pokud máte dostatečnou Gun depresi, tak díky tomu, že tady je pouze nějakých 70 mm. Tak pokud se na ní nalepíte a dostatečně sklopíte, tak budete schopni spát Turnwagna a uh, sem, jinak uh, samozřejmě vana, anebo si ho odchytávat do boku. Protože bok má 50 mm, bok je velmi slabý, uh, zadek je hečkovatelný. Takže na to je třeba si brát uh, si dávat pozor. Uh, jinak ten stroj. Um, já nevím, mně nepřijde jako nějak absolutně ničím uh, zajímavý. Máte dělo uh, 400 alfa. Co se týče pohyblivosti tady toho stroje, tak ta není rozhodně nějakým způsobem nejlepší. Uh, 37 maximálka, co máte je, uh, jenom 14. Uh, tady ten stroj je opravdu jenom o tom pancíři, jako takovým. Uh, velmi pomalá platforma, velmi pomalý dělo, který nabíjí 12 sekund, uh, 2000 DPM. A jediný co, tak jste hrozný abuser čehokoliv, co má nízkou pene nebo loutíru. Um, ukážeme si jeden replay. a uh, Za mě není asi nějak moc potřeba uh, zabředávat hloubš do tady toho stroje. Čistě protože prostě ten stroj není natolik zajímavý, uh, abych tady nějak uh, ho vychvaloval. Není moc, jak ho vychvalovat. Uh, jak říkám, mám tady jeden uh, replay. Mám tady replay z dolů, což je samozřejmě naprosto dream mapa a dream situace pro tady tenhle ten stroj. A uh, samozřejmě taky velmi dobrý matchmaking. Jsem v osmičkách, uh, což je příjemný. Tady u toho stroje um, to, v jakým jste matchmakingu, nezáleží ani tak uh, na tom, jestli vy jste schopní si s těma enemákama poradit, ale spíš jestli ti enemáci budou schopní si poradit s váma. Uh, jestli mi rozumíte. Narážím na to, že máte dobrou pené uh, máte dobrou gold pené, to znamená, ani v devítkách by neměl být problém s probíjením. Ale na druhou stranu sedmičky budou mít problém s probíjením, osmičky relativně taky, devítky už třeba za stolik ne. Uh, takže uh, já tady samozřejmě teknu uh, pozičku, uh, vidíte ten šíleně dlouhý 12-sekundový reload. Uh, to je celkem no bueno. První tady je rána do Emila. Uh, pěkný highroll 440. Uh, on mi teda bohužel viděl uh, vanu, uh, což bylo i teďka vidět. Takže na tu vanu je fakt třeba dávat si bacha. Je velmi slabá, je tam fakt nějakých 130mm, jak jsme koukali v tom hangáru, Takže uh, velmi slabý, uh, nepodceňovat. Uh, tenhle ten stroj opravdu funguje jenom v a uh, kdy máte kompletně zakrytý ten spodek a ukazujete de facto třeba jenom věž, anebo ten uh, vrchní plát pod tím obrovským uhlem. Tady jsem si dal záležet na hejčku, to znamená hezkej uh, rohlík přes 500. Bohužel mě za to ta T49 plácla. Naštěstí za to zaplatila životem, to znamená teďka máme volný kopec. Ta bitva by se měla hrát mnohem, mnohem uh, příjemněji teďka. Uh, já zatím čekám, uh, ten Emil vypadá, že jenom si nabije a bude nás tady chtít znova píkovat. Můžu se tady uh, tyknout trošičku uh, jinou pozici. Svítím, pravděpodobně svítím od těch TDček, ale uh, tady v tomhle místě, já jsem pro ně de facto neprobitelný. Borsik do mě bouncuje Ta 49. mi tady vylapředilo velmi uh, smolně, ani nezvládl zabít toho Emila. Pěkný vykřičník za 500 do G-sora, to samozřejmě potěší. No, už teď mám nějakých 1800, ztratil uh, jsem nějaký HP, ale. Uh, tohle je prostě gameplay toho stroje. Vy si najdete on pozičku, dáte ránu, počkáte 12 sekund, než budete moct dát další ránu, občas se sem tam přemístíte a to je jako všechno. To je všechno, co gameplay tady toho stroje nabízí. Jenom tady, tato ta rána asi, buď to byl nějaký pás, nebo jsem ho fakt netrefil. Já jsem měl za to, že tady ten blind fakt trefí toho Borsiga. Bohužel se tak nestalo, ale píkuje tam g který na ránu, svítí, a, takže dopínám. Co je fajn, tak tím, že uh, i AP, nebo respektive i standardní goldová munice je apcr tak ty náboje velmi, velmi rychle lítají. Tady pěkný hečko, se zápalem za 560 do té lorky, uh, Securuju si svůj druhý kill a uh, 3200 damage. Uh, což není vůbec špatný. Uh, tadyhle přijde špatná rána, tady jsem se měl rozhodně ze třetí osoby zamířit. Podcenil jsem penetraci uh, toho goldového CRA a... Uh, Podcenil jsem armor vrchního plátu prota. Uh, ten mi tady dává nějaký hečko. Uh, bohužel, uh, ne, tady bohužel ne, tady naštěstí jsem damage ještě dal uh, přes pás. Tady přišel ten bohužel, bohužel ta T49, která na mě najela, což byl samozřejmě ještě potenciální damage. Tak, dostal amorek za zbytek HP, který měl. Takže já, se hrozně snažím, vidíte, že se tady plazem 20-25, tak už si v tady té bitvě nevystřelím. Uh, mám s tím Tornwagenem přesně 5 bitev a přesně 5 bitev s tím tornágrem mít budu, protože tady ten tank uh, nebudu hrát dál. Není opravdu žádný důvod. Uh, mně nepřijde nějakým způsobem zábavný, jenom si najít haldown a čekat tam a sedět a čekat 12 sekund a dát ránu a občas tu ránu třeba netrefit a pak zase čekat a jenom koukat, jak se vám jako načítá nabamcovaný damage um, um že já vám, že, nebudu jediný, který sdílí tady letu letu uh, mentalitu, že um, radši mám, nebo mám radši tanky, s kterými jsem schopný actually nějak něco vymyslet, něco zahrát, udělat nějaký play. A uh, play um, jako pro mě není to, že si najdu prostě na dolech na mid a tam čekám celou hru a uh, jenom pozoruju chudáky, jak mi píkují předilo, když se budu snažit tenhle ten stroj probít. Takže bylo to MK High caliber 860 nabomcováno, 3600, bylo to MK a uh, 13 Base Expo, um, asi nějak jako uh, nemám uh, moc nějak, co bych víc k tomu, uh, co bych víc k tomu dodal. Samozřejmě, uh, teď si myslím úplně jistý, jestli jsem mluvil o té legendárce, každopádně ta legendárka dropuje z těch bedniček, um, ta legendárka je animovaná, je to v podstatě do setu K té 49 STBčku a Johovi, což je ta nová série nebo nová kolekce dinosaurích legendárek, kterých si můžeme myslet, co chceme, ale jsou tady. Bude na ně určitě videjko, zahrajeme si každý jeden ten tank a ukážeme si to, kam v bitvě. Ale to až někdy příště. A tadyhle pro to videjko to můžeme asi pomalinku, nebo pro Tornvágna na to můžeme pomalinku utnout. Jak jsem slíbil na začátku, tak uh, jsem říkal, že na konci tady toho videjka si vyhlásíme giveaway o pět Battle Passů. Tudíž soutěžní otázka zní: nebo uh, prostě mi napište do komentářů: zkuste se sestrojit nějaký hezký komentář, uh, ideálně nějaký delší, ideálně bez pravopisných chyb. Proč zrovna vy, proč zrovna na ty by se měl dostat nový Battle Pass? A uh, co se ti na tu Battle Passu líbí? Mm, proč si ho nemůžeš koupit sám? A právě čím se ho právě ty zasloužíš nejvíc. Pět nejlepších odpovědí během několika dnů e, vylosu, pošlu jejich niky na VGčko a e, ti vám potom, e, nebo opak se vám objeví na účtě Battle Pass. Nezapomeňte, a to je extrémně důležitý, nezapomeňte na konci vaší zprávy napsat svůj herník přesně v tom, protože úplně přesně tak, jak je. Musí tam být úplně přesný počet potržítek prostě napište svůj nick. A bez toho samozřejmě nebudu schopnej váš nick, pokud byste případně vyhráli forward na VG, aby vám zaslalo odměny. Takže tak, pište, vymýšlejte, buďte kreativní. A já už vám asi jenom poděkuji, že jste koukali tady tohleto videjko. Uh, pokud se vám videjko líbilo, budu moc krát rád za palec hore, v popisu že potřebné odkazy, znáte ten drill. No a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Hodně štěstí, uh, hodně štěstí s giveawayem a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, streamu nebo nějakého dalšího kontentu. Zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, který se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.